My jsme Beta, která se jde na pravidla, ale dneska tady máme olympiádu. You see the drip, I'm fitted up. Hop in my car and get it up. Secure the bag, I get the bus. Ještě předtím, než ale začneme, zanech nám tady odběr, protože více jako 46% lidí, co sledují Betu, nemají přihlášený odběr. Takže běž dolů. Zmáčkni tam to červený tlačítko a zvoneček a sleduj tu nejšílenější skupinu na CZSK internetu. Budeš dostávat upozornění na nové videa a že se je sakra na co těšit. My teď můžeme jít na video a jdeme na věc. První díl, budou 3 díly, budou 3 kapitoly, 3 série. Je to první díl oficiálně, teďka oficiálně začíná první díl. Se jdeme na pravidla. Minule vyšla olympiáda. To byl nultej díl. To byla zkušební verze. Protože kluci vyhráli a my jsme si řekli ne, takhle to nenecháme. Přesně tak, takhle pravidla nefunguje. Ne, hlavní důvod je, že nám to demonetizovali a je to 18+. A chceme prostě udělat olympiádu tak, jak se to dostane co nejvíce lidem, protože tam chceme dát dobrý věci, dobrý úkoly. A takže... Českově tam tenhle rok zrušili olympiády, mimochodem. Ano, takže teďka si uděláme Beta oficiálně olympiádu, bude se hrát o pohár slávy, o pohár čtyřkouzelníků. Dneska tady teda máme 4 disciplíny, první je pití duhovýho mlíka. Kluci, někdo ze vás pozvrací duhově. Druhá věc je beer pong s úkolama. Třetí věc je nesměj se challenge. Budete mít pusu plnou vody a budete se muset nesmát. A jako poslední týmová věc pro celý tým je skládat tuhle krávu. To by myslel krávu. Poskládat tuhle krávu. Je tam 300 dílků, co znamená, že ne? Na jednou frajera z Bety je tam 100 dílků. Složit tuhle krávu. Víš, co tam na konci byla nějaká tlustá ženská věta? Tak ji skládáš do kufru. Takže teď se rozdělíme na týmy, budou týmy po třech, takže budou 2 týmy a tady se budeme losovat jména, takže kdo chce být kapitán? Ty chceš být kapitán? Nejdůležitější. No, tak já bych dal tebe a Jamala, když jste pomílevý a pravý straně. Tak pojď, losuj si jméno. Vždycky jenom jedno, jo? Takže já chci Jamala, vole. Tak to nejdečky, tak to nejdečky. Pojď. Kaja. Jo, jsem to, ok. Jame? Luka Brážo. Jsem já. Alví. Pěsáčka trojka, vole. Bim. A Jamy teda má fílu. Yes. Takže týmy jsou takhle. Já, Albi, Olchič, Jamal, Fíla, Práža. Na každou disciplínu, teda si každý z týmu vybere, kdo to bude dělat. Kdo má největší specifikace a proporce na to, aby to udělal. Takže a poslední disciplínu uděláme všichni. Takže teď jde o pití mlíka. Kluci, teď se rozhodne, kdo teda z vašich týmů a z našeho týmu to bude dělat. Ty Olchy? Olchy jde do tohohle. Takže kapitáni, na začátku. Jdeme ven. Uklidněte se v sále. Máme tady první disciplínu. Venku je minus 30. A my jdem pít duhový mlíko. Bude se blít? Možná. To nevíme. Ale možná jo. Kdo to dřív vypije do 3 minut, je časomíra. Jo, počkej, když kolik toho vypiješ do 3 minuty. Jsme ready? Jsme ready. Olympiáda začíná za 3, 2, 1, teď! Pojď. Háš to tam, vole, kdyby to nic nebylo. Ty vole, Javale, co to je? To ses posílal? Co? Ty vole, ale má mega náskok. Kámo, ty pťolky, pohodě, dobře. To bylo dovolené. Kudu, on je v prdeli teď. Nelaz tam moc toho barvy, vole, taky jsi hnusný, vole. Že je to divný, jaký jsi. Ne, to už se dobrý. Ale jakože mám tě dohání, bráško, musíš teda. Pojď, pipí. Rozdýchej se a celý náš. Žijí. Konzultant. Aspoň se z toho poblej. Bude duha, oči. Ale můžu se pak poblej, to je bráško. Ne, tak jo. Pojď. Tohle bych nevypadal. Dobře, jdeš. Už to slyšeli?
Už mu vybruje břicho, kámo. Pojď, já se pobliju já, ty vole. Počkej, ne, ne. Jaký mentální douš. Oni tady nejsou. Celý, vole. Je to hrozná limonáda, nic, vole, nic to nebude. To nechutný. Pořádně se nadechni úplně do toho břicha. Já úplně nafouklý břicho. Pojď, pojď, přesně to. Ale to si zavítám. Ty vole, dvě minuty, minuta poslední. Kluci, pojď, pojď, akce, akce. Pojď, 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 pojď. A jdeme. Počkej, hele, počkat. Dávidka, tady ještě je. To s tím to nesouhlasím. Hele, vole, koní za toho tvýho troubu, vole, co má. No ale ještě, on to teďka dožene. A ještě to je hrál. Kámo. Kolik máš ještě času? 2,5 minuty. Máš tam ještě trošku toho mlíka, abys vole oficiálně vyhrál. Tohle? Jo. Wow! To je to barvivo, vole. Kámo, to je strašný zvíře. 250! Strašný zvíře, kámo. A už bude zase. Ten moje dvě tady někdo čerpal, víš to. Vyhráli jsme Braško, vole. Oži, 1-0, vole. Nejc, kámo. Je mi dobře, vole. Jdeme dál. Žádný kalorie, všechny jsou venku, vole. Je, správně, vole. Co tady děláš, vole? To už je soukromý zkoušení tady. O, skoro, mamo. Ale už asi ve mně není, vole. Mám fialový rypák, že? Bez tak. No, máš takovou nějakou pipinu ve dnech. Pipinu? Má svý fialovou. Ne, červenou. A mám červenou? Dobrý. Takže vítězem první disciplíny je David! Takže náš tým, jo, kluci, vole, 1-0 pro nás, co je? Jdeme na druhou disciplínu a to je beer pong. Takže kdo jde z našeho týmu? Kdo jde z našeho týmu? Ano, jsem to já, z našeho týmu jde Albi. Dobře, z našeho týmu jdeme. Dobře, budu to já. Fila. Takže Albi versus Fila. Pojďme na to, pojďme ke stolu. V každém kelímku je něco navíc. Tadle řada jsou úkoly, tadle řada je voda, tadle řada je smíchaný Actimel s nějakým hovnem. Tohle je vyvařená chili paprička s medem. Takže kluci, ten, kdo do 5 minut zvládne trefit co nejvíc kelímků, tak tuhle disciplínu vyhrál. Úkoly vás pomalí. Úkoly vás pomalí, sračky vás doplní a voda vás chladí. Jdeme na to. Začínáme. Střihněte si. Kámen, nůžky, papír, teď. Začnu. No, dobře. Takže začínáme za 3, 2, 1, teď. Nic. Nic. Ty jsi špatný. Sračka. To je dobrý hodnou, nějaká sračka. Sračka. Ať ty mám s octem. Pojď. První bod. Úkol! Pojď! Stačí! Obejdi bara! Ty! To je větší sračka! Pojď! Kolik je čas? Minuta 26. Kolik má? Minuta 26, 5 minut. Voda! Minuta a půl.
Ne, kámo, jak to máš hodit jako? OK, kolik? Minuta. Minuta. Ty, wow. Ale to už se vykašle. Ty, vole. Ne, to je to. 10 sekund. 9, 8, 7, pojďme ještě. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 26 bodů, bráku, gratuluju. Teďka, kdybyste nevěděli, co chce, tak chvíle chci říct, kolik mám bodů. Cool. Hodil jsem 6 bodů, jdeme se podívat na to, jestli Albi mě porazí, anebo jestli to bude sráč. Koukaj, jak se hodím. Easy. Let's go, Albi. Focus, pole. Focus, bráško, podaj mi míčky. No na to, bráško. Jsme tady. Easy. Pojďme. 3, 2, 1. Albi! Ty vole, ne, tak dramaticky, vole. No, Albi, dobře jdeš! Jo, Dudko! Nelej tomu, nelej to! Více! Jo! Dobře, Albi! Dobře! Jo, dobře! Yes! Ten nejhorší. To je chill, bráku. Já vidím ty kousky drbile. Stoj mu ty! Jedna, dva, Albi, bože, Albi, ale není klipa! Jedna, to je ono! To je ono! Dále, hop, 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 hop! Albi, kliky, vole! 50 už, vole! Řepy! 20 řepů! Jedna, dva, našek! Dělej! Dolů! Ty! Skoč! Dělej! Pojď! Pojď! Dva! Dva! Náš tým dva body, jejich tým jeden bod. Teď je tady třetí disciplína a tou je soule. Se nesmát. Nej si trochu si nesmí se. Práža verze. Takže a v téhle disciplíně jdu já versus
Pan výherce. Pan Práža Šopí. Ještě si bylo se vezme tam tý misky, kdo si vezme dopustit penis a kdo vodu. Takže konec debaty, pojďme na to. Takže, momentálně teďka jsme u třetí disciplíny. Finální disciplíny jednotlivců. A jdeme na to, že si napustíte pusu vodou, já budu toho číst vtipy. Kdo to třikrát posere, prohrál a získává bude bod ten druhý. OK, vysvětli jsme si to dostatečně, pojďme na to. Napustíte si vodu pusu, vodu pusu, pusu vodu. To je... Tak jo. Akorát jsem posral už teď. Počkej, držte mi. Takže, jdeme na vtip, jo? Jde svým policajtům peňáka. Říká, viděl jste tady něco neobvyklého? Jenom jsem viděl dolfína s čelovkou. Já jsem jich nezvyklel, vole! Hej, Franto, víš, jaký je rozdíl mezi dítětem a prostitutkou? Ne, nevím. Fuj, Franto, ty jsi úchyl. Dědo, cítím zdechlenu. Dědo? Dobrý den, pane doktore. Já mám problém, že mě všichni ignorují. Další. Dobrý pane koni. Co vám může naše... Tati, proč máš za uchem bárek? Tak to jsem naobjednil tušku. Cože? Co? Já bych to ten první, jo, ten mě fakt baví. Viděl jste něco neobvykle, jo? Jednou jsem viděl dolfína s čiltovkou, šéfe. A myslel jsem jako tady kolem. Ne, to ne, oni žijou ve vodě. A to no. Fuj, bude, hej, mami, tady je zima. Hej, Pepičku, tak si stoupni do rohu, to mě je 90 stupňů. No, sorry. Pane prodavač, prodavač, nutně potřebuji silnější brýle. To teda, pač tady jste v řezvínství, pane. To je dobrý. Pepíčku, je špenát, budeš pak chytrý a hezký. Máme, a proč ty si nejedla špenát? Se narodili dvě koťátka, tak jsem jedno pojmenovala Mourek, abych je rozeznala. To druhý jsem utopila. Paní, do konce života nesmíte už nic jíst. Ježíš, a držím, co? Jo, paní, zrovnota. Nejvíš, jak se říká bouřce z Vaďárska, jak Viktor Orkán. Drž. Víte, jak se říká nejštější bolíně, zlatý je trýbr. Hej, mami, koupíš mi psa? A jakýho bys chtěl? Pitbulla, ten umí mi i zpívat. Jako zpěvák, vole. Já jsem to vůbec nepozumil, vole, co říkám, vole. Nech tu ruku dole. Dobře. Hej, víš, že včera pochovali Frantu? Jak to? Co mu bylo? Byl mrtvej. Hej, víš, jak se volá na psa bez nohou? Ne, jak Franto? To je jedno, stejně nepřijde. Ale vy chcete dostat. Hej, fakt to se jmenuje vtítečky pro týtečky. Dobrej, pane koni, co vám může naše banka nabídnout? Dobrej, já bych si chtěl založit koň to. Hej, už to víš? Co? No, to nechci. Pro týpečky.
třetí disciplínu vyhrál Bráža. Bohužel, je to tak. Yes. Je to 2-2 a teď jsme u poslední disciplíny, což je skládání týhle kravský hlavy. Všem se do toho skládání poctí hrozně moc chce, tak toho dopadu. Já jenom ještě doplním, že druhý tým nezatleskal, že potřebuji uvolat. Kaš! No hezky, tleská, je druhý. Se můžeš smát, se můžeš. Takže jdeme se pustit do skládání hlavy a kapitáni se střihnou, kdo bude skládat první. Raz, dva, tři, teď. Nech je skládat, to si ty. Jsem skládat první? Jo. Yes. Já jsem rád, že to budeme mít dřív za sebou. Pak jdu aj znovu. Ale jde do p***e. Tak těch nás večer volá Práža, má ten stream, podcast. Pojďme na to teda. Víš toho, vole. Dobře, takže první tým, co skládá, tak jsme my, a.k.a. ti, co mají dva body, stejně jako ti ostatní. Pojďme na to teda. Zapínám stopky teď. Ale rozdělujeme černý a bílý prvně, jasný? Celý bílý. Hlavně si otočte, jo? Celý bílý. Celý bílý a celý černý, jasný? Jo. Hele, bílý když dáváme sem, černý sem. Ne, okraje, boys. Okraje dávejte nejdřív. Ty vole, vůbec bílý a černý, vole. A co jsou poloviční, vole? No, tak vole, ty dávej prostě. Jak ty kluci, vole, jaký team building jsem tady viděl. Třeba to udůvodnit. Yes, pičo. Kokozer bomby. Bombastik. Mr. Fantastic, bombastik. Pam. Ten nos. Jo, to je ten můj nos, vole. No prdele, to jsem ani nedoufal. Je to ono. Není, vole, tak je to kámo, tam mi řekni nějaký pusle, jebne se bude. Hej, protože to je nekonvenční pusle, jo. To už jenom něco bude, vole. No a počkej, není to tady, to ten tvůj zásek, vole. Jo, je, vole. Některý pucle, vole. Je, skámo. Jím postrácíme nějaký pucpeky. Jo, vole. Hej, to by bylo dobré, no. Hej, vole. Už tam formuje kráva. Ještě 20 sekund. 20 sekund jeden kluci, vole, 20 scoring sekund. 15 vteřin. Yes. Pánové dámy. Mal jsem hoši, každý dílek se počítá teď. No, dobrý, hodina no, boj si. Oh, kámo, hodina. Já bych chtěl dostavit hoši, vole. Nic takhle dobrýho jsem to nedělal. Druhý tým, ty slabší, dali 82, teď jsme na řadě my, a aby jsme dali 83. A nebo to složili celý, tak jdem na to. Můžem? No. Hele, začal bych se úplně napsam, stejně jako... Jo. Začal bych se stejně jako kluci, otočil bych nejdřív úplně všechny, takže pojďte otáčet, potom se dohodneme, co dál. La la la, I love you baby. Tak teďka bych to dával barevně k sobě. Světlý dávejte třeba sem, protože ty budem z toho, bude ten zvonek. Mavý si beru já. Já beru ten zvon. OK, tak já budu mít ty úplně světlý. Jo. Zkusil bych složit dokupy tyhle ty vousy, kde budou vidět, že to je takovýhle vousatý. Tady je, vidíš, to je přesně ono, ten černý s bílým, podle mě to bude ten pruh. Možná, ale to je volevo hubo, no teď. To rozdělování bylo v pohodě, to už mě to stará. Teď to bude už větší prdel. Takže tohle je pro dnešní video všechno, tady je první díl olympiády, 1 ze 3, vyhráli Jamalov tým, bohužel. Yes! Kluci vyhráli teda v pucle o 96, prostě měli 96 puclíků a my jsme měli 82, myslím, ne, něco takovýho. Tak, no. Takže okoukali taktiku na začátku až zlý, až zlíci, jo. Taktiku, prostě jsme rozkopali na sračky, jo, jsi, vole, první díl, zapište si skóre 2-3. A příští díl jedeme dál, další pokračování olympiády. My jsme Beta! Beta! Sere na pravidla! A to půl se byla sračka. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Držte držte díky. Pojď to opatřit. Víš to, ale chce, jo, víš to, kdo chce tam, pomožte. Víš to, tak všichni vtipný. Víte co, já se na to tady můžu vystrat. Tak se na to úkoly. Víš co udělám, stranu budou úplně, budou flusnu do ksichtu. Vyraz! Vyraz!
Tak za to věřte. Je začne vydat plynát. Aleluja. V životě mě nebavilo nic tolik. Nebavilo. Jsme se tady, jo. Věko, dej tam, jak tam brečí, jak čupky.